Uvedeme celou řadu inovací a když je sečtete, získáte celkové zlepšení hustoty energie a nákladů. Nejnovější oznámení Elona Muska by mohlo změnit úplně všechno, co se týká elektromobilů. Tesla představuje zcela novou hliníkovou iontovou baterii, která slibuje převratnou změnu a může se pochlubit rychlou dobou nabíjení 15 minut. Technologie se vyvíjela roky, ale mohla by vést k budoucnosti, kde bude Elon Musk doslova na vrcholu světa. Představte si, že si nabijete elektromobil za pouhých 15 minut. Nejnovější průlom Elona Muska by se mohl stát skutečností a způsobit revoluci v budoucnosti dopravy, jak ji známe. Zajímá vás, jak by tato inovace mohla změnit svět elektromobilů? Pojďme se ponořit do detailů. Vývoj baterií Tesly. Není to tak jednoduché, jak by se mohlo zdát. Cesta Tesly s technologií baterií je průběhem neustálých inovací, jejichž cílem je vyrobit elektromobily EV nejen udržitelné, ale také výkonné, cenově dostupné a praktické pro každodenní použití. Tesla si od svého vzniku uvědomovala, že baterie bude klíčovým prvkem pro úspěch na trhu s elektromobily, který bude pohánět jak dojezd, tak i výkon. Toto porozumění nasměrovalo Teslu na cestu neúnavného výzkumu, vývoje a partnerství, přičemž se technologie baterií vyvíjela od prvního Roadsteru až po dnes velmi očekávaných 4680 článků. Když Tesla v roce 2008 uvedla na trh původní Roadster, otřásla automobilovým průmyslem použitím bateriového bloku vyrobeného z tisíců malých lithium-iontových článků pro spotřebitele, které se běžně nacházejí v noteboocích. Tato nekonvenční volba poskytla Roadsteru na svou dobu působivý dojezd a znamenala revoluční krok směrem k elektrické mobilitě. Tyto válcové články typu 18650, pojmenované podle svého průměru 18 mm a výšky 65 mm, se staly doslova páteří raných bateriových sad Tesla a umožnili dojezd přesahující 200 mil daleko před konkurencí. Ale jak Tesla expandovala do masové výroby, omezení článků 18650 se stala zcela zřejmou. I když tyto články poskytovaly slušnou hustotu, energie vyžadovaly kvůli svému vysokému vnitřnímu odporu rozsáhlé chladicí a bezpečnostní systémy, což z jejich škálování činilo nákladnou výzvu. V reakci na to představila Tesla pro své vozy Model 3 a Model H článek 2170 o průměru 21 mm a výšce 70 mm, vyvinutý ve spolupráci se společností Panasonic. Větší články 2170 uvedené na trh v roce 2017 zvýšily hustotu energie a snížily výrobní náklady a zároveň nabídly lepší výkon a vylepšenou chladicí účinnost. Elon Musk a inženýři Tesly však věděli, že pro budoucí vozidla, jako je Cybertruck a Tesla Semi, která vyžadují ještě větší výkon a dojezd, budou nezbytné ještě větší články. V roce 2020 na akci Tesla Battery Day představili bateriový článek 4680 o průměru 46 mm a výšce 80 mm. Tento nový formát představoval významný skok v technologii baterií společnosti Tesla a sliboval 5násobné zvýšení hustoty energie a 6násobné zvýšení výkonu ve srovnání s články 2170. Inovativní design stolu od Tesly, který eliminuje vnitřní výstupek článků, také umožňuje rychlejší výrobu, lepší hospodaření s teplem a vyšší spolehlivost. Byl to splněný sen, ale ještě nebyli úplně hotovi.
Kondenzovaná baterie Tesla. Kondenzovaná baterie od Tesly využívá nové materiály a inženýrské přístupy k dosažení vyšší hustoty energie v podstatě tak, že do menšího objemu uchovává více watt-hodin. Toto vylepšení znamená, že kondenzovaná baterie může prodloužit dojezd vozidla, aniž by se zvýšila hmotnost nebo velikost baterie, což řeší jedno z hlavních omezení technologie elektromobilů. Vyšší hustota energie může generovat více tepla, což může negativně ovlivnit výkon a životnost baterie. Technologie kondenzovaných baterií od společnosti Tesla zahrnuje pokročilé systémy tepelného řízení, jako jsou vylepšené rozdělovače tepla a chladicí systémy v každém článku a modulu, což snižuje riziko přehřátí. Tento systém umožňuje stabilnější provoz zejména při aplikacích s vysokým výkonem, jako je rychlá akcelerace a rychlé nabíjení. S rostoucí hustotou energie rostou také rizika spojená s poruchou baterie, jako je tepelný únik. Inženýři společnosti Tesla se zaměřili na optimalizaci vnitřních struktur článků a zlepšení stability elektrolytu, aby tato rizika zmírnili. Tesla zavedla bezpečnostní prvky, jako jsou zesílené separátory mezi elektrodami a také nehořlavé materiály, které pomáhají zabránit šíření přehřátí v baterii. S kondenzovanou baterií se Tesla snaží výrazně snížit celkovou hmotnost bateriového bloku elektromobilu. Kromě hustoty energie klade konstrukce důraz na lehké materiály a strukturální účinnost, přičemž bateriový blok je integrován do podvozku vozidla. Tento přístup, který byl částečně použit u 4680 článků, Tesly optimalizuje jak rozložení hmotnosti vozidla, tak i strukturální integritu. Konstrukce kondenzované baterie je také v souladu s širším závazkem společnosti Tesla k udržitelnosti. Použitím menšího množství surovin a prodloužením životnosti baterií Tesla prosazuje výrobní proces efektivnější z hlediska zdrojů. Vylepšená hustota energie navíc pomáhá snížit celkové náklady na kilowatthodinu, což může z dlouhodobého hlediska vést k dostupnějším elektromobilům. Zatímco technologie kondenzovaných baterií od Tesly se primárně zaměřuje na její řadu elektromobilů, tento formát baterií by mohl mít širší uplatnění. S tím, jak Tesla pokračuje v zdokonalování a rozšiřování svého designu kondenzovaných baterií, se společnost snaží snížit výrobní náklady a zvýšit produkci. Kondenzovaná baterie by mohla otevřít dveře budoucím inovacím v oblasti ukládání energie, jako jsou menší baterie se stejným dojezdem nebo dokonce potenciál pro elektromobily s ultradlouhým dojezdem, které na jedno nabití dosáhnou více než 800 km. Buďme ale upřímní, jak často člověk tolik energie skutečně potřebuje. To prakticky znamená, že člověk může mít v autě nekonečnou energii navždy. Nikdy vám doopravdy nedojde. Konstrukce kondenzované baterie od Tesly zahrnuje špičkové materiály a technické průlomy, které ji odlišují od tradičních lithium-iontových technologií. Tradiční lithium-iontové baterie obvykle používají grafitové anody, které mají omezenou kapacitu pro ukládání litia. Kondenzovaná baterie od Tesly se posouvá směrem k křemíkovým nanodrátům materiálu s výrazně vyšší kapacitou pro ukládání lithia. Křemík teoreticky dokáže uložit 10krát více lithia než grafit, což vede k vyšší hustotě energie. Křemík se však během nabíjecích cyklů roztahuje a smršťuje, což může časem degradovat baterii. Aby se tomu vypořádala Tesla, vyvíjí způsoby, jak stabilizovat křemíkovou strukturu, čímž se prodlužuje životnost baterie a zároveň zvyšuje její úložná kapacita.
Přechod z kapalných elektrolytů na pevné elektrolyty řeší několik problémů, kterým čelí konvenční lithium-iontové baterie. Kapalné elektrolyty jsou hořlavé a mohou unikat, což představuje riziko tepelného úniku a požáru. Pevné elektrolyty jsou naopak nehořlavé a vysoce odolné vůči propíchnutí. Tato inovace nejen zvyšuje bezpečnost, ale také přispívá k rychlejšímu nabíjení, lepšímu řízení teploty a potenciálně delší životnosti baterie. Začlenění polovodičové technologie pomáhá lépe kontrolovat kolísání teploty, což pomáhá stabilizovat výkon baterie při vysokém výkonu a rychlém nabíjení chlém. Vylepšené chladicí mechanismy v rámci struktury buněk umožňují efektivní odvod tepla, díky čemuž je kondenzovaná baterie Tesly odolná za různých jízdních podmínek. To ale není jediná působivá věc. Technologie polovodičových baterií. Integrace. Polovodičové technologie do bateriových článků Tesly představuje významný skok v oblasti schopností ukládání energie a slibuje změnu krajiny elektromobilů v několika zásadních ohledech. Jednou z nejvýznamnějších výhod jsou rychlejší nabíjení. Ano, až 15 minut. Pevné baterie používají pevný elektrolyt, který umožňuje iontům rychlejší pohyb mezi anodou a katodou, což výrazně zkracuje dobu nabíjení ve srovnání s tradičními lithium-iontovými články. Pro řidiče by toto vylepšení mohlo nabíjení elektromobilu učinit stejně pohodlným jako tankování benzínu, čímž by se zmenšil jeden z klíčových rozdílů v použitelnosti mezi elektrickými vozidly a vozidly se spalovacím motorem. Další důležitou výhodou technologie polovodičových baterií je prodloužená životnost baterie. Pevné baterie jsou ze své podstaty stabilnější než baterie s kapalnými elektrolyty, které se časem rychleji opotřebovávají. Pevný elektrolyt odolává tvorbě lithiových dendritů, drobných kovových vláken, která mohou během nabíjecích cyklů růst a poškozovat součásti baterie, což je běžný problém u baterií na bázi kapaliny. Bez těchto dendritů mohou polovodičové baterie vydržet mnohem více nabíjecích cyklů, než ztratí kapacitu, což má za následek delší provozní životnost. Tato odolnost nejen zvyšuje hodnotu a spolehlivost elektromobilu, ale mohla by také snížit celkové náklady na vlastnictví tím, že by se zkrátila nutnost výměny baterií. Zlepšení bezpečnosti jsou pravděpodobně nejvýraznějším zlepšením, které technologie polovodičových elektrolytů přináší do bateriových článků Tesly. Tradiční kapalné elektrolyty jsou hořlavé a náchylné k úniku, což vede k riziku tepelného úniku řetězové reakce, která může při přehrátí baterie vést k požárům nebo výbuchům. Použitím pevného elektrolytu Tesla minimalizuje toto riziko a vytváří baterii, která je mnohem méně náchylná ke katastrofickému selhání. Pevné elektrolyty jsou ze své podstaty nehořlavé, takže i v extrémních podmínkách poskytují bezpečnější a odolnější zdroj energie. Tato změna řeší zásadní bezpečnostní problém u baterií. S vysokou energetickou hustotou nabízí spotřebitelům klid a posiluje závazek společnosti Tesla k špičkové bezpečnosti v technologiích elektromobilů. Zavedení polovodičové technologie společností Tesla by mohlo přinést rychlejší, bezpečnější a déle vydržící baterie, což by elektromobily učinilo nejen atraktivnějšími, ale také vhodnějšími pro masové přijetí jako spolehlivá náhrada tradičních vozidel. I přesto ale potřebovali ještě jedno malé postrčení, něco, co by celou tuhle věc opravdu vyvedlo z omylu. Technologii katod. Kondenzovaná baterie od Tesly zaujímá progresivní přístup k katodové technologii s důrazem na efektivitu i udržitelnost
díky integraci materiálů s vysokým obsahem niklu. Vysoký obsah niklu v katodovém složení je ústředním prvkem této inovace, kde Tesla pečlivě navrhla katodu minimalizující použití kobaltu, nákladného a eticky kontroverzního prvku. Kobalt se tradičně používá ke zvýšení stability baterií, ale jeho cena je vysoká kvůli omezeným dodávkám a značným environmentálním a etickým problémům, zejména v souvislosti s těžebními postupy. Snížením obsahu kobaltu Tesla nejen snižuje výrobní náklady, ale také se přímo zabývá těmito problémy dodavatelského řetězce a udržitelnosti. Zvýšená udržitelnost je klíčovou výhodou používání katod s vysokým obsahem niklu. Nikl poskytuje značnou hustotu energie, což se promítá do lepšího dojezdu a účinnosti elektromobilů. Tato vysoká hustota energie znamená, že baterie Tesly dokáží ukládat více energie, aniž by museli spoléhat na kobalt, což celý proces výroby baterií činí ekologičtějším. Přechod na katody s vysokým obsahem niklu a nízkým obsahem kobaltu je v souladu s širším posláním společnosti Tesla vyvíjet čistší a udržitelnější technologie, protože snižuje závislost společnosti na zdrojích, které je obtížné odpovědně získávat. Kromě udržitelnosti je další podstatnou výhodou katod s vysokým obsahem niklu zvýšení výkonu. Zvýšený obsah niklu zvyšuje celkovou energetickou hustotu baterie, což vede k delšímu dojezdu na jedno nabití. Toto zvýšení výkonu podporuje vizi Tesly o elektromobilech schopných cestování na dlouhé vzdálenosti bez kompromisů v oblasti bezpečnosti nebo odolnosti. S dokonalením složení katody Tesla vytváří baterie, které jsou nejen výkonnější, ale také efektivnější z hlediska ukládání energie. Tento pokrok je nezbytný pro zajištění toho, aby elektromobily Tesly zůstaly konkurenceschopné i s rostoucími požadavky na dojezd, odolnost a účinnost. Katoda s vysokým obsahem niklu od společnosti Tesla tak představuje vyvážený přístup k dosažení špičkového výkonu a zároveň k řešení etických a environmentálních otázek, což společnost staví do popředí inovací v oblasti udržitelných baterií. A to není dobré jen pro společnost, ale změní to celé odvětví. Výhody nad rámec Tesly. Jednou z nejvýraznějších výhod kondenzované baterie od Tesly je její výrazně zvýšená hustota energie, která odhadem poskytuje až o 50% více energie na jednotku objemu ve srovnání s tradičními lithium-iontovými bateriemi. Toto vylepšení znamená, že při stejné fyzické velikosti baterie mohou nové články Tesly ukládat podstatně více energie, čímž se přímo prodlužuje dojezd vozidla, aniž by bylo nutné používat větší nebo těžší bateriový blok. Tato změna je klíčová pro výrobu lehčích a efektivnějších elektromobilů, protože menší hmotnost baterie se promítá do menší spotřeby energie na přepravu samotné baterie. V praxi tento pokrok umožňuje společnosti Tesla montovat do svých vozů baterie s vyšší kapacitou, aniž by se zvětšila velikost nebo hmotnost vozidla, což elektromobilům usnadňuje konkurenceschopnost s řadou vozidel na benzínový pohon. Vyšší hustota energie v technologii kondenzovaných baterií od Tesly nejenže způsobuje revoluci v elektromobilech, ale má také významný potenciál pro širší aplikace, zejména v sektoru obnovitelných zdrojů energie. Schopnost umístit více energie do menšího prostoru přímo řeší jednu z klíčových výzev skladování obnovitelné energie, kterou je omezený prostor. S tím, jak se stále více domácností, firem a průmyslových odvětví obrací na solární, větrnou a další obnovitelné zdroje energie, roste poptávka po efektivních a kompaktních řešeních pro ukládání energie. Vzhledem k tomu, že výroba energie z obnovitelných zdrojů často probíhá
v nepředvídatelných vzorcích. Jsou efektivní systémy skladování, zásadní pro ukládání přebytečné energie, vyrobené během špičky pro použití v době, kdy je poptávka vyšší nebo výroba nízká. Produkty Tesly pro ukládání energie, jako jsou Powerwall a Powerpack, jsou hlavními kandidáty na to, aby z této inovace mohli těžit. Kompaktní baterie s vysokou hustotou by mohly výrazně zvýšit množství energie, které tyto systémy dokáží uložit, aniž by vyžadovaly více prostoru nebo rozsáhlejší infrastrukturu. Například Powerwall, využívající technologii kondenzovaných baterií od Tesly, by mohl ukládat více solární energie ve stejném fyzickém prostoru, což by majitelům domů poskytlo větší kapacitu pro napájení jejich domovů během výpadků nebo období se slabým slunečním zářením. Tento pokrok je klíčový pro podporu života bez připojení k síti a široké zavádění obnovitelných zdrojů energie v rezidenčních a komerčních nemovitostech. Ve větším měřítku by Powerpack určený pro komerční využití mohl efektivněji ukládat obrovské množství energie z větrných nebo solárních elektráren, čímž by se zlepšila spolehlivost sítě a podpořila energetická nezávislost větších provozů. Zvýšená hustota energie znamená, že k uložení stejného množství energie by bylo zapotřebí méně menších bateriových jednotek, což by snížilo náklady a ekologickou stopu systému skladování energie. Rychlejší nabíjení je pro odvětví elektromobilů klíčovou oblastí a kondenzovaná baterie Tesly by mohla potenciálně zkrátit dobu nabíjení až o 70%. Tento pokrok je umožněn díky pevné fázi elektrolytu a vylepšené architektuře článků, které umožňují efektivnější pohyb ionů v baterii. Rychlejší nabíjení usnadňuje používání elektromobilů širšímu okruhu řidičů, kteří jsou zvyklí na rychlé tankování u benzínových vozidel. Pro cestovatele s elektromobily na dlouhé vzdálenosti by kratší zastávky na nabíjecích stanicích mohly výrazně zkrátit dobu jízdy, což by elektromobily učinilo ještě atraktivnějšími pro každodenní dojíždění i řidiče na dlouhé vzdálenosti. Kromě pohodlí má rychlejší nabíjení potenciál ulevit od zátěže nabíjecí infrastruktury. Díky kratším čekacím dobám se na jedné nabíjecí stanici může denně nabít více aut, což by v konečném důsledku mohlo snížit potřebu budování další infrastruktury. Tato změna je zásadní, protože stále více řidičů přechází na elektromobily a poptávka po nabíjecích zařízeních roste. Rychlejší nabíjení navíc znamená kratší dobu prostoju na nabíjecích stanicích, což potenciálně snižuje dopravní zácpy ve vysoce poptávkových oblastech. Zhoršování stavu baterií bylo historicky omezujícím faktorem v technologii elektromobilů, což ovlivňovalo jak výkon, tak dlouhodobé náklady. Kondenzovaná baterie od Tesly nabízí vylepšenou odolnost vůči degradaci, což vede k mnohem delší životnosti. K této stabilitě přispívají elektrolyty v pevné fázi a pokročilé materiály anod a katody, které baterii umožňují vydržet více nabíjecích cyklů, než ztratí kapacitu. Výsledkem je baterie, která nejen vydrží déle, ale také si po celou dobu své životnosti udržuje konzistentnější úroveň výkonu. Delší životnost baterie prospívá majitelům elektromobilů tím, že snižuje pravděpodobnost nutnosti nákladné výměny baterie, což v konečném důsledku snižuje celkové náklady na vlastnictví. Odolnější baterie navíc lákají trh s ojetými elektromobily, kde si potenciální kupci často dělají starosti o stav baterie. Výrobou baterií s delší životností Tesla zvyšuje prodejní hodnotu svých vozů a podporuje růst udržitelnějšího sekundárního trhu. Tato prodloužená životnost
také znamená, že je třeba v průběhu času vyrobit méně baterií, což snižuje dopad na životní prostředí spojený s těžbou a zpracováním materiálů. Bezpečnost byla pro výrobce elektromobilů vždy nejvyšší prioritou. A kondenzovaná baterie od Tesly řeší některé z nejzávažnějších bezpečnostních problémů spojených s lithium-iontovou technologií. Tradiční lithium-iontové baterie používají kapalné elektrolyty, které jsou hořlavé a náchylné k tepelnému úniku, což je nebezpečná řetězová reakce, která může vést k požárům nebo výbuchům. Kondenzovaná baterie od Tesly však používá elektrolyt v pevné fázi, který je ze své podstaty stabilnější a odolnější vůči teplu. Riziko tepelného úniku se dramaticky snižuje, což poskytuje mnohem bezpečnější řešení pro ukládání energie. Toto vylepšení je obzvláště důležité, protože elektromobily se stávají běžnějšími a stále častěji se parkují v obytných oblastech, garážích a dalších hustě osídlených prostorách. Bezpečnější baterie zmírňuje obavy z potenciálních nebezpečí. Takže vlastnictví elektromobilu je bezpečnější volbou. Díky tomu má snížené riziko požáru nebo výbuchu uplatnění i mimo osobní vozidla. Je to relevantní pro jakýkoliv případ použití, který zahrnuje skladování energie s vysokou hustotou, včetně letectví a kosmonautiky. Vzhledem k tomu, že Tesla zkoumá podniky v nových odvětvích, mohla by se bezpečnost polovodičových technologií stát hlavním prodejním argumentem. Udržitelnost je klíčovou součástí poslání společnosti Tesla a kondenzovaná baterie obsahuje prvky podporující odpovědnost za životní prostředí. Jedním z klíčových vylepšení je katoda s vysokým obsahem niklu a nízkým obsahem kobaltu, která pomáhá zmírňovat environmentální a etické problémy spojené s těžbou kobaltu. Kobalt je vzácný zdroj a jeho těžba často zahrnuje postupy, které poškozují životní prostředí a neetické pracovní podmínky. Minimalizací obsahu kobaltu snižuje Tesla svou závislost na tomto kontroverzním materiálu a je v souladu se svým cílem čistšího a odpovědnějšího dodavatelského řetězce. Kromě nižší spotřeby kobaltu je kondenzovaná baterie navržena s ohledem na recyklovatelnost. Tesla si klade za cíl vytvářet baterie, které lze na konci jejich životního cyklu snadněji rozebrat a znovu použít, čímž se sníží množství odpadu a zachová cenné materiály. Toto zaměření na recyklovatelnost prodlužuje životnost surovin použitých v každé baterii, čímž se výroba elektromobilů stává udržitelnější. Kondenzovaná baterie také zlepšuje energetickou účinnost, což znamená, že elektromobily spotřebují po celou dobu své životnosti méně elektřiny. Tato účinnost je zásadní, protože do sítě se zapojuje více obnovitelných zdrojů energie, protože pomáhá snižovat celkovou ekologickou stopu elektromobilů ve srovnání s vozidly se spalovacím motorem. Je to výhodné pro všechny, a to více, než si zpočátku uvědomujete, a to nejen pro elektromobily. Technologie kondenzovaných baterií od společnosti Tesla nabízí transformační možnosti v různých odvětvích nad rámec elektromobilů a potenciálně nastavuje nové standardy pro ukládání energie ve spotřební elektronice, domácích energetických systémech, elektrickém letectví a výzkumu vesmíru. Vysoká energetická hustota kondenzované baterie by mohla způsobit revoluci ve spotřební elektronice a potenciálně prodloužit výdrž baterie chytrých telefonů, notebooků a nositelných zařízení z dnů na týdny na jedno nabití. Díky zaměření na hustotu energie a bezpečnost by tyto baterie mohly zmenšit, odlehčit
a zvýšit spolehlivost zařízení. Prodloužená výdrž baterie by byla obzvláště přínosem pro oblasti s omezeným přístupem k elektrické energii, protože by umožnila nepřerušované používání zařízení po delší dobu a snížila by potřebu častého nabíjení. Pro ukládání energie v domácnostech by kondenzovaná baterie od Tesly mohla výrazně vylepšit systémy jako Powerwall a umožnit efektivnější zachycování a ukládání solární nebo větrné energie. Ukládáním většího množství energie v kompaktní formě by majitelé domů mohli dosáhnout větší energetické nezávislosti, zejména během výpadků sítě. Prodloužená životnost kondenzované baterie a vylepšená bezpečnost by z ní učinili spolehlivou volbu pro ukládání obnovitelné energie, což by umožnilo domácnostem stát se soběstačnými energetickými uzly. Hmotnost a hustota baterií jsou hlavními omezeními v elektrickém letectví, ale kondenzovaná baterie od Tesly by mohla poskytnout řešení. Její lehčí konstrukce s vysokou hustotou by mohla umožnit výrobu elektrických letadel tím, že by dodávala potřebný výkon pro let a zároveň si zachovala zvládnutelnou hmotnost. Tento vývoj je klíčový, protože letecký průmysl se snaží snížit svou uhlíkovou stopu a potenciálně otevřít dveře nové generaci čistších elektricky poháněných regionálních letů a řešení městské letecké mobility. Trvanlivost kondenzované baterie a schopnost ukládat velké množství energie v malém prostoru ji činí ideální pro průzkum vesmíru. Vzhledem k tomu, že NASA a soukromé vesmírné společnosti hledají robustní zdroje energie pro delší mise, mohly by tyto baterie spolehlivě poskytovat energii ve vesmírném prostředí, kde je časté dobíjení náročné. Technologie Tesly by mohla podporovat energeticky náročné činnosti od systémů podpory života až po vědecká zařízení a zajistit tak konzistentní dodávky energie pro mise, které se vydávají hlouběji do vesmíru a vydrží déle než kdykoliv předtím. Kondenzovaná baterie Tesly není jen skokem vpřed pro elektromobily. Představuje to silný pokrok v oblasti ukládání energie s širokými důsledky pro technologie, udržitelnost a budoucnost mobility. Není to ale úplná procházka růžovým sadem. Výzvy při vývoji kondenzované baterie. Cesta Tesly k uvedení kondenzované baterie na trh je plná technických a logistických výzev. Při práci na zdokonalování této průlomové technologie čelí řadě problémů od výrobních překážek až po regulační požadavky a přijetí ze strany spotřebitelů. Pokročilé materiály kondenzovaných baterií, jako jsou křemíkové nanodráty pro anodu a pevné elektrolyty, vyžadují nové výrobní procesy, které jsou mnohem složitější než konvenční výroba lithium-iontových baterií. Například křemíkové nanodráty vyžadují přesné zacházení, aby se zabránilo praskání. Zatímco elektrolyty v pevné fázi vyžadují vysokou úroveň čistoty, aby se zabránilo defektům. Výrobní závody. Tesly na výrobu baterií mohou vyžadovat značné přepracování nebo dokonce zcela novou infrastrukturu, aby bylo možné tyto složité komponenty efektivně vyrábět ve velkém měřítku. Další překážkou je získávání materiálů, jako je vysoce kvalitní křemík a specifické sloučeniny pro pevné elektrolyty. Konstrukce kondenzované baterie si klade za cíl minimalizovat závislost na vzácných materiálech, jako je kobalt, a přesto vyžaduje stálý přísun niklu, lithia a dalších důležitých minerálů. Tesla se zavázala k zodpovědnému získávání zdrojů, což omezuje její možnosti dodavatelů a často zvyšuje náklady.
Vzhledem k rostoucí celosvětové poptávce po bateriových komponentách je zajištění těchto zdrojů udržitelným způsobem a za stabilní ceny značnou výzvou. Kondenzované baterie sice představují obrovský potenciál, ale náklady na jejich vývoj jsou vysoké. Tesla investovala značné prostředky do výzkumu a vývoje s cílem zdokonalit tuto technologii a složitost výroby součástek, jako jsou křemíkové nanodráty a elektrolyty v pevné fázi dále zvyšuje výrobní náklady. Dosažení nákladové efektivity bude vyžadovat inovace ve výrobních technikách úspory z rozsahu a možná i průlomy v materiálové vědě. Snížení nákladů je nezbytné proto, aby byla kondenzovaná baterie dostupná pro masové aplikace, což je klíčový cíl v misi Tesly, která spočívá v jejím širokém přijetí. Splnění regulačních požadavků je pro Teslu klíčovým krokem k uvedení této technologie na trh. Baterie, zejména ty s novými technologiemi, jako jsou pevné elektrolyty, musí projít přísnými testy, aby splňovaly bezpečnostní normy. Pevné elektrolyty snižují riziko tepelného úniku, ale Tesla musí i tak prokázat odolnost a spolehlivost kondenzované baterie za různých podmínek. Tento schvalovací proces je často zdlouhavý a liší se v závislosti na regionu, což může zpozdit zavedení kondenzovaných baterií na určitých trzích. Pro široké přijetí je nakonec nezbytné získat důvěru a porozumění spotřebitelů. Přestože je Tesla silná v oblasti inovací, zavedení nového typu baterie s sebou nese řešení potenciálních obav zákazníků, kteří se mohou obávat životnosti, bezpečnosti a doby nabíjení této neznámé technologie. Vzdělávání spotřebitelů, robustní záruky a konzistentní výkon pravděpodobně sehrají důležitou roli v přesvědčování kupujících, aby si vybrali kondenzovanou baterii. Kondenzovaná baterie od Tesly představuje ambiciózní skok, ale dosažení jejího plného potenciálu bude záviset na překonání těchto značných výzev. Řešením těchto problémů by Tesla mohla nastavit nový průmyslový standard. Každý krok v tomto procesu však vyžaduje pečlivé plánování spolupráci a inovace a dopad tím nekončí. Skutečný lídr v rozvoji. Tesla se neustále odlišuje od konkurence díky svému zaměření na průkopnické technologie a kondenzované baterie nejsou výjimkou. Tím, že je Tesla průkopníkem ve vývoji vysokohustotních polovodičových baterií, posiluje svou roli inovátora v oboru. Tato vedoucí pozice umožňuje Tesle přilákat špičkové talenty, získat pozornost investorů a udávat směr technologického pokroku v sektoru elektromobilů. Vzhledem k tomu, že Tesla zavádí do své modelové řady kondenzované baterie, mohla by ovládnout trh s nabídkou, která má bezkonkurenční dojezd, účinnost a bezpečnostní prvky. Kondenzovaná baterie by mohla sloužit jako katalyzátor pro širší přijetí elektromobilů tím, že by elektromobily učinila praktičtějšími pro každodenní použití. Vyšší hustota energie a rychlejší doby nabíjení činí elektromobily atraktivnějšími pro širší publikum, zejména pro ty, kteří se zajímají o omezený dojezd a nabíjecí infrastrukturu. Pokroky společnosti Tesla povzbuzují další výrobce k investicím do podobných technologií, což urychluje odklon od spalovacích motorů v celém odvětví. Časem by široký dopad této technologie baterií mohl přiblížit revoluci elektromobilů k bodu zlomu, kdy se elektromobily stanou spíše výchozím bodem než alternativou. Inovace společnosti Tesla mají historii ovlivňující vývoj baterií po celém světě a kondenzované baterie budou v tomto trendu pravděpodobně pokračovat. Konkurenti a výzkumníci se na pokroky společnosti Tesla dívají jako na měřítka
a často je používají jako odrazový můstek pro své vlastní výzkumné a vývojové iniciativy. Zavedením vyšší hustoty, energie, technologie, polovodičových zdrojů a udržitelného získávání materiálů nastavuje Tesla nové výkonnostní standardy, které se konkurenti budou snažit splnit nebo překonat. Tato konkurenční síla může vést k celoodvětvovému zlepšení technologií baterií, z čehož budou mít prospěch všichni spotřebitelé elektromobilů. Vzhledem k tomu, že kondenzované baterie posouvají hranice možností elektromobilů, mají potenciál významně změnit automobilovou scénu. Díky vylepšenému výkonu si elektromobily mohou získat větší podíl na trhu a ostatní výrobci automobilů se mohou cítit pod tlakem, aby drželi krok s inovacemi Tesly v oblasti baterií. Tato změna by mohla ovlivnit i hybridní vozidla, protože spotřebitelé se mohou s větší důvěrou ve schopnosti baterií přiklonit k plně elektrickým variantám. V důsledku toho mohou tradiční výrobci automobilů urychlit svůj přechod na elektrické a hybridní možnosti, což změní priority výroby, dodavatelské řetězce a dokonce i vládní politiku po celém světě. Kondenzovaná baterie od Tesly je více než jen technologický úspěch. Představuje nový standard, který by mohl předefinovat očekávání a výkon v odvětví elektromobilů a automobilového průmyslu a znamenat tak významný krok k čistší a udržitelnější budoucnosti. Člověk by si myslel, že by to dokázala jakákoliv společnost, ale o to prostě jde. Celý argument je v tom, že Tesla není jen průměrná automobilka, ale obecně počítačová bestie. To posouvá její schopnosti na další úroveň? Umělou inteligenci, strojové učení a optimalizaci baterií. Využití umělé inteligence a strojového učení společností Tesla hraje klíčovou roli ve zvyšování výkonu životnosti a účinnosti baterií. Začleněním pokročilých technik analýzy dat získává Tesla schopnost monitorovat a optimalizovat funkci baterií v reálném čase, což v konečném důsledku vede k odolnějšímu a efektivnějšímu řešení pro ukládání energie. Algoritmy umělé inteligence analyzují obrovské množství dat generovaných každým článkem baterie během nabíjení, vybíjení a cyklů používání. Rozpoznáváním vzorců a anomálií mohou systémy umělé inteligence od Tesly dynamicky upravovat energetický výstup a rychlost nabíjení, aby maximalizovali účinnost a zároveň minimalizovali opotřebení. Tato inteligentní správa umožňuje bateriím poskytovat optimální výkon za různých jízdních podmínek, ať už se jedná o cestování na dlouhé vzdálenosti nebo krátké dojíždění po městě. Jednou z nejdůležitějších oblastí, kde má umělá inteligence transformační dopad, je prodloužení životnosti baterie. Modely strojového učení monitorují degradaci baterie v průběhu času a předpovídají potenciální problémy dříve, než se vyhrotí. Například umělá inteligence dokáže detekovat včasné známky degradace článků a upravovat protokoly nabíjení tak, aby se zmírnilo opotřebení. Prostřednictvím prediktivní údržby a úprav v reálném čase pomáhá umělá inteligence bateriím Tesly vydržet více nabíjecích cyklů bez významné ztráty kapacity, což v konečném důsledku snižuje potřebu výměny a snižuje náklady na vlastnictví. Řízení teploty řízené umělou inteligencí je klíčové pro prevenci přehřátí a zajištění stabilního provozu baterie. Systémy strojového učení společnosti Tesla neustále analyzují teplotní data, aby předvídali a řešili potenciální horká místa v baterii. Úpravou chlazení a distribuce energie tyto systémy umělé inteligence pomáhají snižovat pravděpodobnost přehřátí, což přispívá jak k bezpečnosti, tak k delší životnosti. Umělá inteligence hraje také klíčovou roli v řízení a optimalizaci procesu nabíjení. Analýzou faktorů, jako jsou vzorce jízdy frekvence používání a vnější podmínky,
mohou modely strojového učení Tesly doporučit ideální doby a rychlosti nabíjení pro jednotlivé uživatele. Tento inteligentní přístup k nabíjení minimalizuje zátěž baterie a zároveň zajišťuje, že řidiči mají k dispozici potřebný dojezd, když ho potřebují. Předpovídání energie s využitím umělé inteligence navíc pomáhá vyvažovat energetickou náročnost v celé síti elektromobilů Tesly, čímž zajišťuje efektivní distribuci energie a snižuje zátěž na nabíjecí infrastrukturu. Každé vozidlo Tesly slouží jako zdroj dat, který přenáší výkonnostní metriky zpět do neuronových sítí Tesly. Shromažďováním dat ze stovek tisíc vozidel po celém světě systémy umělé inteligence společnosti Tesla neustále zdokonalují své modely a identifikují nové vzorce a příležitosti ke zlepšení výkonu baterií. Tato nepřetržitá zpětná vazba znamená, že baterie Tesly se mohou v průběhu času zlepšovat, protože umělá inteligence společnosti se učí z reálného používání, aby optimalizovala budoucí návrhy baterií a protokoly správy. Integres umělé inteligence a strojového učení do optimalizace baterií společností Tesla představuje progresivní přístup k ukládání energie a umožňuje společnosti dodávat baterie, které jsou nejen výkonnější a efektivnější, ale také vydrží déle a jsou bezpečnější. To vše proto, že Elon Musk byl odhodlaný posunout svět baterií na další úroveň. Dobře, to je pro toto video vše a pokud chcete sledovat další úžasný obsah, podívejte se na některá z našich dalších videí. Naschledanou.